Rock Radio, 9. s Princem. Rock je slušná muzika. První jarní devátou přeje Milan Princ. Pierre Lachaise, vlastním jménem Petr Knotek, provozuje soukromou psychoterapeutickou praxi, ve které doprovází své klienty na jejich cestě při hledání a realizaci osobní svobody. Dlouhodobě spolupracuje s Jaroslavem Duškem v divadle Vizita a v představeních 4 dohody a 5. dohoda. V hudební oblasti působí ve znovu obnovené Big Beatové kapele Rakousko-Uhersko. Pamětníci si vzpomenou na jeho vynikající texty pro kapelu Dvouletá fáma na začátku 80. let. Vydal zatím 4 publikace, psychologickou studii Indián, Zpráva o archetypu, hlubinný román o hledání sebe sama Den svatého Ignora a novelu ve stylu realistického vizionářství Cesta. Právě vydal hlubinnou studii psychologii souhlasu. Zajímají jej především otázky možnosti lidského bytí v tomto světě.
Na úvod jsme si poslechli skladbu Pierrovy kapely Rakousko-Uhersko Někdy se noc a nežli si budeme povídat, poslechneme si ještě od téže kapely skladbu Mám rád tě vedle sebe. Rock Radio, 9. s Princem. Sebe. Jen když to zrovna nejsi ty. Mám tě velmi rád vedle sebe, jen když to zrovna nejsi ty. Mám tě velmi rád vedle sebe, jen když to zrovna nejsi ty. Rock Radio, 9. s Princem. Rozhovory s lidma, co se točí kolem muziky. Mým dnešním hostem je Pierre Lachaise. Ahoj. Ahoj. Dneska to bude trošku takový zvláštní povídání, nebo jiný, než bývá obvykle, protože Pierre Lachaise je známý hlavně jako spisovatel a jako souputník Jaroslava Duška z divadla Vizita. Já bych se dneska chtěl zaměřit na jednu takovou věc, která je možná blízká i tvým knižním literárním zásahům, a to je psychospirituální krize. Mm-hmm. Ty popisuješ v jedné knižce, že vlastně se nedá úplně přesně stanovit diagnóza u schizofrenie, která může být vlastně i jakoby s psychospirituální krizí. A já se chci ještě zeptat na to, protože mě to napadlo, jestli se to týká například i těžkých depresivních poruch nebo poruch osobnosti, kde vlastně
taky to rozpoznání té choroby si myslím, že není tak jednoznačný. Tohle je hodně široká otázka a samozřejmě, co se týče toho přístupu různých směrů, tak různých směrů, řekněme, té psychologie nebo psychoterapie nebo prostě týhletý psychopatologie, tam jsou podle mě dva hlavní směry. Jeden je vlastně popisný a ten spočívá v tom, ulovím motýla, připíchnu ho na nástěnku a napíšu k němu třeba deprese, jo, nebo co já vím, bipolární porucha osobnosti. A můžu takhle motýlů nachytat poměrně dost a můžu jich napíchat jako poměrně dost i na tu nástěnku. Takže jich tam potom může mít opravdu jako hodně a pak můžu v podstatě řešit jako to, na co se ptáš, to znamená, jaká je to diagnóza, ale v zásadě, když mluvíš s otevřenějšími psychiatry, tak oni ti řeknou, že zkoumají v podstatě účinek nějakého medikamentu a z toho odvozují tu diagnózu. A když se ukáže, že to v tomhle případě funguje jinak, tak oni v pohodě změní diagnózu a s tím samozřejmě změní i tu medikaci. A nemělo by to být naopak, jako, že jo? Ne, to já fakt nedovedu vůbec říct, protože to není ani můj směr, mě tohle nezajímá vůbec. Já si myslím, že diagnóza z určitého pohledu, ačkoliv v tomhletom typu, řekněme, medicíny nebo psychiatrie, je to skoro hlavní věc, na kterou se ty psychiatři zaměřují, tak mně se jeví téměř sekundární, protože pro mě je nejpodstatnější ten člověk, který ke mně přichází a víceméně, kdybych ho měl diagnostikovat, tak bych možná někde na začátku šahnul po nějakým tom motýlovi, který je na té nástěnce. Ale čím díl toho člověka znám, tím víc on se pro mě stává jedinečnou osobností a ta diagnóza se jako rozplývá vlastně jako něco příliš obecného, co nemůže vystihnout rovnici toho člověka. Takže v podstatě je ideálnějším způsobem individuální přístup ke každému pacientovi. To je přístup, který mám já rád. Pokud se něčím zabývám, tak v podstatě pro mě je jako podstatnější rozlišení třeba stupně. Ten směr, ten se časem ukáže, ale ten stupeň, ten se mi zdá třeba zpočátku dost důležitý nějak odhadnout, jestli je to ještě pouhá neuróza, anebo jestli už je to psychóza. A velmi často přicházejí lidi, kteří už byli 3x, 4x prostě hospitalizovaní třeba v Bohnicích a tam se jich naopak spíš ptám, jak byli diagnostikovaní, protože mě zajímá, jakým způsobem jsou, jak bych to řekl, jako zdeformovaný, jo? Nebo jak hodně jsou zbytý. Něco jako na Gestapu, kdyby se ptali, kolik jsi měl výslechů a kam tě byli. Jo, no, tak jako trošku to připomíná. A víceméně, když takhle člověk hovoří s těmi pacienty, tak zjišťuje, že absolvovali skoro všechny léčebny v Čechách, ale výsledek se jaksi vytrácí někde, no. Je to tak, no. Bohužel většina léčeben slouží k tomu zakonzervovat ten daný stav a prostě a taky izolovat toho člověka, že jo, od ostatní společnosti. Zvláště ty vlastně v tom uzavřeném režimu samozřejmě. Přesně jsou... Rock Radio, 9. s Princem. Romantický.
Zajímalo, jak jsi se vlastně dostal k psychiatrii, jak psychoterapeutické činnosti? Já jsem se k ní dostal tak, že vlastně už úplně od malička mě zajímali lidi a nejvíc mě zajímali lidi, u kterých bylo cítit, že jsou buď nějak smutný nebo že jim něco chybí v životě. A moje první vzpomínky jsou, že opravdu asi jako dvou let nebo tří lety prostě jako jsem si hrál před domem. A každý, kdo přicházel do toho domu, tak já jsem se optal, dobrý den, jak se máte, jak se vám daří. A vím, že byla jedna paní, ta pro mě byla už jako, ta už jako se trochu vymykala z těch jako všech, kteří normálně třeba řekli, že se jim daří dobře, nebo prostě jsem jim dal nějaký dárek, že jo, nebo oni mě něco. Ale tahle ta paní tenkrát se nabíralo mlíko z konvic. Do konvic, že jo? Ano, ano, vlastně pamatuju. Si přišel do mlíkárny, tam si řekl litra a půl mlíka a on ti nalili prostě litra a půl, ti odměřili odměrkou. A tahle ta paní byla vždycky rozčílená, že ji ošidili v té mlékárně, že jo? A já jsem jí vždycky říkal, tak co, tak dneska vám to dali dobře, že jo? Dneska to máte přesně. A ona, zase mi to dali špatně, zase mi to dali málo. Takže já si myslím, že jsem se s tím narodil. Kdy jsi se jako rozhodl profesně, že teda půjdeš zrovna do tohohle toho? Kdy to bylo? Myslím, že to bylo tak kolem mýho 24. roku. Já jsem se z Gimplu hlásil hnedka na psychologii, ale nevzali mě. To byl rok 81. Ještě se řešilo, kdo byl v komunistické straně a kdo ne, jako ho vyloučili a takovéhle blbosti. A já jsem potom tak trochu jsem si řekl, dobře, já jsem se uchylil do kotelny, dělal jsem prostě topiče, ale ku podivu, a to mohlo být kolem toho roku 87-88, najednou mi přišel prostě vnitřní hlas, opravdu vnitřní hlas, a ten mi řekl, běž a přihlaš se na psychologickou fakultu. Tenkrát jsem to konzultoval s profesorem Vyskočilem, u kterého jsem něco jako se učil a on taky je vyštudovaný psycholog, ano, a zároveň divadelník, že něco jsme měli společného. A já jsem mu to tady řekl, že mám tuhletu jako myšlenku a on se tak zasmál a říkal, to je krásná pošetilost, Petře. Ale mě ku podivu na tu školu vzali. Je, jako jediný, co vím, že mě vzali na ministerský odvolání, já jsem, oni mi vždycky psali, to už jsem znal, že určitě jsem se hlásil asi 3x nebo 4x na tu vysokou. Oni napsali, přijali jsme, dali jsme přednost uchazečům s lepšími studijními předpoklady. Já jsem tenkrát pracoval v kotelně a napsal jsem tomu ministrovi, že nemůže nikdo mít lepší studijní předpoklady než já, protože 2 dny pracuju jako denní službu, ale potom mám 2 dny noční a 4 dny mám volný. Takže já z 8 dnů, 6 dnů můžu plně věnovat studiu. A on napsal, ruším rozhodnutí komise a přijímám vás na vysokou školu. To je, což nechápu vůbec, jak je možné. Ale možná to nebyl ten důvod, jo? Možná se to takhle jenom já spojuju. Dost mě to vlastně, abych řekl pravdu, naplnilo určitým typem vlastně znechucení. Když jsem viděl, co se teda tam na té škole učí, jak se to učí a k čemu to vlastně vede. Takže jsem, pak jsem měl teda tu krizi, to jakoby nějak mě chytlo během toho studia. Ale naštěstí jsem objevil Junga a začal jsem si teda studovat v tom Jungovi. A uvědomil jsem si, že psychologie, respektive praktická terapie, nemusí být jenom manipulace a nemusí to být jenom racionalizování nějakých prostě věcí, ale že to opravdu může být cesta. Takže to mě potom k tomu přivedlo. Vlastně mě k tomu přivedl ten Jung, by se dalo říct. Rock Radio, 9. s Princem. Andělíčku, můj strážníčku, modlím se za tebe, abys ochránil mou dušičku. Modlím se za tebe a za všechny andělíčky.
se za vás, abyste ochránili. Včera v postele na penče kdo zaklapal na dveře a vešel. Byl to někdo s krásnýma modrýma očima. Byl to někdo s krásnými zlatými vlasy. Dveří se posadil, skoro jsem se polekal. Ještě dřív než promluvil, co řekl, to bych byl nikdy nečekal. Ty jsi si sám prošel psychospirituální krizí? Prošel docela hustou. A odhad jsi si to sám, nebo jsi na to byl upozorněn, že by to mohlo být něco jiného, než třeba nějaká jiná předpokládaná diagnóza? Hele, ono je to tak, že když to probíhalo, tak se to asi kdyby se toho chytil nějaký doktor, nějaký psychiatr, tak by to asi, si myslím, klasifikovali jako schizofrenii a je dost možný, že už bych se nedostal z toho ústavu. Je to dost možný. Já jsem byl docela chráněný v tomhle smyslu. V jednu chvíli, když už jsem se bál vyjít na ulici, tak jsem volal do Bohnic, jestli by pro mě nepřijeli. Ale nějak jsem se... Popíšu jenom tu situaci. Jo. Já jsem prostě zhruba 4 hodiny hledal v tom seznamu, že jsem byl naladěný tenkrát na vesmír a prostě každý, kdo to někdy zažil, tak asi ví, o čem mluvím. A mě trvalo 4 hodiny, než jsem se dovolal na nějaký číslo. Byl to vrátnej v těch Bohnicích a já jsem mu řekl, helejte se, já jsem blázen, potřebuju, abyste pro mě přijeli.
A ten vrátnej mi řekl, pane, vy nemůžete být blázen, protože blázen o sobě nemůže říkat, že je blázen. Vy nejste blázen. Vydržte to. To mě docela jako pomohlo, jo? Protože možná, kdybych se dovolal nějakému jinému týpkovi, tak už mě tam vezli. No. A když jsem potom to konfrontoval se studiem toho Junga, který se k těmhle věcem vyjadřuje, který se mi tenkrát děli, tak jsem asi z toho pomyslného dna, na který jsem teda sestoupil, jsem zase se vydrápal nahoru vlastníma silama. A asi proto teda tu terapii můžu dělat. Hmm. Jo, a proto asi bych tomu řekl, že to je ta buď psychospirituální nebo šamanská krize, to je jedno, jak se tomu vlastně řekne, která spočívá v tom, že se ti otevře určitý svět, ty se v něm samozřejmě ztratíš a rozplyneš a potom se vlastní silou prostě vrátíš zpátky jako už jinej, že jo? Už to nejseš ty, kdo vlastně do toho spadnul, ale vrátí se jiný člověk, vrátí se někdo, kdo už jakoby trochu jinak se dívá na svět. No. Rock Radio, devátá s Princem. We'll be right back.
to by mě zajímalo, jestli by si mohl říct, a vím, že to je v podstatě asi dost nelogický nebo neuskutečnitelný, ale nějaký popis toho, protože já mám několik kamarádů, kteří vlastně tímhle tím prošli. Jak to rozpoznat jako v tu chvíli, že se jedná o tu psychospirituální krizi? Jestli jsou tam nějaký jasný příznaky, podle kterých by se ten člověk mohl řídit nebo kterých by se mohl držet vlastně, který mu pomohli? Myslím si, že pokud bychom tady si dali na jednu stranu schizofrenii a na druhou stranu psychospirituální krizi, tak základní rozdíl, který tam je, že u psychospirituální krize není destruovaná osobnost. Ta osobnost je relativně silná a proto taky ten člověk, protože vnitřně se spoléhá instinktivně na integritu své osobnosti, proto často dělá vlastně dost jako šílenější věci, než dělají ty schizofrenici, který cítí, on je to podobný, jako kdyby se pohybovali po močálu. Takže ten schizofrenik je vnitřně nesmírně obezřetný a opatrný, protože on ví, že jestliže se to po něm propadne, tak se to po něm skutečně propadne a téměř nenávratně zmizí v tom světě archetypů. Zatímco ten člověk, který má tu osobnost jako pevnou vnitřně, on sice může být subjektivně úplně rozhozený a může si myslet, že je ztracený, jo? Že zatímco ten schizofrenik se bude vždycky držet toho svého stébla, i když už je v podstatě ztracený. Ale ten si to málo kdy úplně připustí, ten si to připustí až v momentě, kdy ten stav pomine. Zatímco ten, kdo je v té psychospirituální krizi, jak říkám, základní rozdíl je integrita osobnosti. A ta integrita osobnosti, to je taky to, co si můžeš opřít jednak při řešení té krize a jednak dejme tomu při doprovodu někoho, kdo tím prochází. To je, proto taky oni říkají, schizofrenie se dostavuje plíživě, občas to probleskne, pak se to zase ztratí na několik let, potom se to znovu objeví a potom, když to do toho ten člověk spadne, tak už tam prostě je a velmi obtížně už se z toho dostává, protože právě ten terapeut potřebuje tu jeho osobnost a ta tam není. Se musí vlastně velmi složitě konstruovat a, nebo rekonstruovat vlastně a v mnoha případech to ani třeba nejde. A ta terapie, kterou oni jsou chemikáliema jakoby zavalený, ta jim rozhodně nepomáhá posilovat to osobnost. Ta je jenom normalizuje. Jo? Zatímco u té psychospirituální krize ta často vypukne rychle, prudce, jako bouřlivě. A to je velký rozdíl. A jak říkám, moje vysvětlení je, že je to silou té osobnosti. A indiáni by řekli, poklepal duch na rameno tomu člověku a řekl mu, hele, už si spal dlouho, tak vstávej. Rock Radio, 9. s Princem. Nebe bylo modrý den,
modrý jako len. Nic jsem na něm neviděl. Duchu, duchu, noc musíš vyskrčit. Duchu, duchu, noc musíš vyskrčit. Díval jsem se na nebe, nebe bylo modrý jen. Bylo modrý jak oven, nic se na něm neviděl. Duchu, duchu, dost musíš vyskrčit. Duchu, duchu, dost musíš vyskrčit. V podstatě se to dá přirovnat k tomu, když člověk třeba uvěří v nějaké víře, když najednou třeba uvěří v Ježíše Krista, když ho to najednou v tu chvíli jakoby celýho změní. Jo, jako hodně věřících prostě opravdu věří a já mám to věřit spojený s tím věcit. Že to jako věcej, prostě, že jakoby nevědí, co to je, ale něco jako cítějí a podle toho oni se chovají. Mm-hmm. Zatímco ten člověk, na kterýho duch opravdu, jako, jakoby řekněme, udeřil, tak ten nemá čemu věřit. Proto ten Jung tak iritoval ty nejenom křesťany, ale i akademiky, že? Protože oni mu řekli, takže vy chcete říct, že vy věříte v Boha. A on řekl, ne, to ne. Já vím, že existuje. Mm-hmm. To je ten rozdíl. Jo. A ono to mnoho lidí nesmírně dráždí, protože kde je pokora, že jo? A kde jsou takovéhle věci. Ale ten člověk, který tím prošel, no tak o čem bude přemýšlet? Tomu je to jasný, že jo? Když ti useknou ruku, tak nepotřebuješ věřit tomu, že ta ruka tam není. To tam prostě není, že jo? Zatímco, když se setkal s duchem a opravdu se tím manifestoval ve vší svý, jako řekněme, majestátnosti, no tak je to prostě evidentní. Tak je to jasný. No. Akorát je problém, že člověk, který se taky setkal s duchem, tak asi bude vědět, o čem mluvíš, nebo budete si rovnou rozumět, zatímco tamten tě bude pozorovat a říká, takže ty si myslíš, že duch k tobě promluvil, jo? A proč si to myslíš? Jo? A tebe to samozřejmě bude dráždit, tebe říkat, já si to nemyslím, takhle to prostě je. A on bude říkat, aha, takže to je teda nevýt, takže tvoje přesvědčení je nevývratný. Jo? Víš, že blud je nevývratné přesvědčení.
Jo, a bude tě strkat na tu nástěnku. Jo. A bude hledat, jako, který ten motýl ty vlastně seš. Devátá s princem. Stay there.
Přestávka. Jak dlouho se zabýváš psychoterapeutickou praxí? No, letos to je 20 let. 20 zhruba let. Od roku 96. No. Myslíš si, že za posledních 25 let se změnila ta stigmatizace lidí s psychiatrickými onemocněními? Že ta společnost se na ně už dívá líp, než to by bývalo dřív? Myslím, nevím, jak je to obecně, ale v té společnosti, v tom společenství, ve kterém se pohybuju já, je to mnohem otevřenější pohled. Ono hodně záleží na tom právě, jak se komunikuje. No. Pravda je, že třeba obecný předsudek, ale trochu i ta zkušenost říká, že právě lidi úzkostní a lidi, kteří trpějí strachem, jsou vlastně nejnebezpečnější ve chvíli, kdy je dotlačíš do kouta. Že jo? Ale já si myslím, že jako to se zase bavíme o tom starém modelu, jo? Protože prostě opravdu tenhle ten typ psychiatrického léčení opravdu je do toho kouta zatlačuje. Prostě, jo. Bere jim prostor, bere jim jejich vnitřní energii, že jo. Uzavírá je do nějakých, jako, nejradši podle mě sen, tajný sen každého psychiatra, který není osvícený, já moc osvícený psychiatru neznám, je lobotomie. Že jo. Takže já si myslím, že jakoby rozumím tomu, že existuje, jak říkám, se vrátím k té otázce, že existuje předsudek, že jakoby lidi trpící strachem jsou nebezpeční, ale já tvrdím, že pokud jejich strach jako nebudeš banalizovat a spíš s nima budeš komunikovat a poskytneš jim jakoby přátelskou přítomnost, tak nevím, proč by ti ubližovali. Na druhou stranu si myslím, že mnohem nebezpečnější můžou být právě třeba ty schizofrenici. Jung, nevím, jestli to znáte, ten případ, on léčil snad 30-40 let nějakou paní. Jo. A se mu podařilo, jak mu pak řekl na té poslední konzultaci, že jo. On po 40 letech se jako rozloučili. Že má sebou tu zbraň nějakou. Ve dveřích, prý se ještě otočila, řekla, to jsem vám chtěla ukázat. V kabelce bouchačku, že jo. A řekla mu, to jsem měla sebou vždycky. A on ještě jako proč, jo, proč? Pro případ, že byste snad selhal. A já se to vždycky představuji ještě jako... Že by ještě něco dodal. Nevím. Třeba. Že byste selhal, takhle mu to řekla. Jo. A přesně, já si představuji ubuněla, že ten terapeut by se zeptal, a jak vypadá selhání? A ona takhle. Rock Radio, 9. s Princem. To bylo v létě 60, tehdy o těch vysokých teplotách. Já se z okna koukal ven, jestli někdo nečeká, a on tam byl, ten chlap. A zpostal před barákem stát. Potom každý se mě ptal, no a co prý teď bude dál, a co teď bude dál, a co teď bude dál.
první díl pořadu o Petru Knotkovi alias Pierre Lachaisovi je u konce. Příští týden budeme pokračovat a na závěr si pustíme ještě skladbu Ježíš Kristus. Příjemnou první jarní noc přeje Milan Princ. Rock Radio, 9. s Princem. Povídá. No tak, a co ještě čekáš, hochu? Honem se zbal, půjdeš přeci s náma, my jsme tu pro tebe. Já jsem honem nešel, byl jsem váhavej. Ten jeden povídá, ochu, nebuď blbej, jsme moc dobrá parta, tak to s náma zkus. Venku čeká autobus a v něm Ježíš Kristus. On změní mínus na plus a jestli seš teď debil, tak budeš genius, yeah! Ten honel nešel, byl jsem váhavej, tak ten druhej povídá, ochu, nebuď blbej. Ježíš, ten je moc hodnej a změní tvoje mínus na plus. A jestli jsi teď blbej, no tak potom budeš genius. Rock Radio, 9. s Princem. Ve čtvrtek večer od 9 hodin na Rock Radio.